Krušovanská radnice zve všechny z blízkého i dalekého okolí na zámeckou čertovskou show v sobotu 8. prosince v 18 hodin. Pokud se rádi bojíte, přijďte se na čerty podívat a pobavit se. Čeká na vás kulturní program, jehož součástí bude videomapping a vystoupení místních dětí. Společně pak čerty vyženeme. Pro Rádio Špilas, Denisa Kapitančiková.